Jaká byla vaše bezprostřední reakce na pozvání do show Jana Krause? Já jsem měla radost, protože jsem tady byla už dvakrát a od té doby jsem několikrát ještě pozvání dostala, ale nikdy to časově nevyšlo, takže jsem ráda, že se konečně zase můžu vrátit. A jsem zvědavá na to, o čem si budeme povídat, protože jsme se vlastně neviděli 4 roky, je to možný, tak asi 4 roky. Představu máte, na co by se mohl Jan Kraus ptát? Tak já tuším, že se bude ptát, a Československo má talent, protože je to 13 let od toho, co jsem tam soutěžila, tak jsem se vlastně po té době vrátila zpátky jako porotkyně, takže myslím, že probereme tohle. Doufám, že probereme i můj koncert 1.3. ve Fóru Karlín a tuším, že se určitě dostaneme i nějakou soukromou stránku mého života. Uvidíme. Kdybyste si role otočili s panem Krausem, na co byste se zeptala? Já bych se zeptala, kdo byl jeho nejlepší host, s kterým měl nejlepší zážitek, a taky by mě třeba zajímalo, jestli se někdy u nějakého rozhovoru bál. Poslední otázka z mé strany. Jak se cítíte teď tady před natáčením? Máte trému? Trému nemám. Nemám, já se těším. Já se ničeho nebojím, ale slyšela jsem, že host po mně bude některý. Mám. Ale ne, já se těším, vypiju si kapičko, poháknu se a prosím to vidět. Děkuju za odpovědi a přeju příjemný večer, ať se vydaří. Taky moc děkuju, mějte se.